Takže už máme vybraný obrázek, můžeme jít na to, vím, že mám divně udělaný culík, ale prostě můžeme jít na to. Ano a jdeme na to, tak už se stav. Dělej. Ne, ty jdeš teďko na dolů. No, jenže tohle jsi měla jít dolů ty, víš. No to máš blbý, protože já to dám. No, protože nejsi stabilní. Ne, já chci vidět tebe, jak to dáš. Já to dám. Ten zadek jde dolů. A musíš zvednout nohy, jo? Je taky jasný. Vidíš, já ho na rozdíl od tebe. Já jsem se škrotila. Tak znovu, jdi znovu. Protože já ti říkám, že nejsi stabilní, ani nahoře nejsi stabilní. Dejte zadek dolů, No, už jsme to udělali, ale Eliško. Ještě jedno. No, dada. Tak a jdeme na 2. Je to těžký. Já prosím tě, ani neuneseš. Dělej. Ty máš normálně ležet. Tak dělej. No jasný, já jsem určitě A položím. chyť se mě. Tak znovu tě, to nejde vidět, kam jsi se až položila. Znovu. Ty vole, tě zabiju. Já to posunu. Dělej, teď se posun. Já se bojím. A to je dobrý. Jo, dobrý. To je dobrý. Tak pojď znova. No! No, nejde to. Ty počkej, ještě poslední pokus. Už ne, Už to fakt dám. stejně to neudržíš. Ne, to ne. No takže jdem teďko na 3. Vybírej. No, to bude dobrý. Jestliže teda udržím. A nebo tohle, jo, tohle je dobrý. Ne. Akorát nevím, jak to teda dělají. To zvládnem, teď to je lehký, tak jdem. Takže 3. Řeklo. Takže 3. Takže takhle. Vidíš, to je lepší než nějaký film. Pojďme tam. Ne, prosím tě, to je jedno. Otoč se. Ty se otoč. No, to je lehký. Počkej, máš ten zadek úplně. Počkej, ale oni tam mají takhle. Musíme takhle. Chápeš ty ruce? Dej mi je. Nemůžu ti je dát. A jo, ale jo, to mají takhle, tak to je No. Jak se? Teď nemáš skrčený nohy, teď ty na mě ležíš. Pojď znova, pojď. Musíš být takhle. Pojď. Nesmíš na mě ležet. Skrč ty nohy. Tě mám skrčit, to ani nevidíš. Ty nelež na mě. Já na tebe neležím, já jsem úplně opřená. Pojď. No, to je všechno, jako. Ne, ty máš být takhle, chápeš? Tak pojď. Koukni. Takhle vidíš. No, tak pojď. No, už jsme to prostě dali. No, takže... Prostě jsme... No, takže to byla naše yoga challenge. Doufám, že se vám bude líbit. Ne, ještě já, ty jsi vybírala víckrát než já. 2krát. No. Až 4. Mám, že mě ne, veď? Ty nemáš ponožky, víš, já mám ponožky. Tak se je sundej. A nevymlouvej se na ponožky. Ale ty uvidíš, že mi to půjde. Jo? Tak ukáž. Co děláš? Tak ale do mě nebourej, ne? Tak ale ty jdeš a bouráš do mě, tak co děláš? Jako? To je tvoje chyba. Dělej. No, prosím tě, ale nemůžeš být takhle, musíš jít níž s těma nohama. Já musím, chápeš? Víš, že to takhle vůbec není, jsi úplně blbá. Ale jo. Je to takhle, chápeš to? Je to mají takhle. Ne, nemáš to takhle, Eliško, ty seš dole.
tady. Ty vole, ty mám. No, ale neměla jsi to tak a nejde zavíknout. Nemáme to natočený. Jo, máme vlastně. No tak dělej. Ty vole. Ale jak mě neudržíš. Co to bylo? Vidíš? Já se toho hrozně leklo, tak znova. Znova, ty se nesmíš znova. Ty se mě bojíš, ty to prostě neudržíš. Dělej. Dělej. Tak počkej. No tak se zvedni. Dělej. Zůstaň tam jak ty kuce. Zůstaň tam, já se musím rozesmát. Dělej. To je hrozně. Jako kdyby ty ne. To je hrozně těžké. Ty to zkus ty, pojď. Nejdu. Jdou. Nech mě. Takže to byla naše yoga challenge. Doufám, že se vám líbila a užijte si tohle video. No, to se říká na začátku. Fůj, to přežijete. No vůbec mi nezvládli ani jedno, a možná tak to dotýkání zadku. Tak jo, tak. Jo, až na to první jsme zvládli, jenom když si byla ty noha. Oh. A jestli se vlastně vezmu ještě další yoga challenge, samozřejmě to už bude lepší v kvalitě, protože to bude nějak ráno. Takže dobře, my o té kvalitě fakt víme, je to večer, tak nás... Ježiši, nemel furt o té kvalitě, stejně na to nikdo nekouká. Tak nás prostě nekomentujte. Ty vole, už zase se češeš. Nenatočíme úplně nějaký hustý video. Na záchodech si známe jako to, co počurává prkínka. To úplně na YouTube. Kopíruje Šárku. Šárkes, ne šárku. Šárka. Čau, čau a the end.